Jsme v Nairobi a to znamená, že máme za sebou první polovinu závodu. Ta poslední dnešní zkouška byla obrovsky náročná, protože jsme do ní odstartovali a po 5 kilometrech začalo strašlivě pršet. Na cestách začaly být velký kaluže, tekla tam voda všude, nebylo nic vidět. My jsme měli ještě problém s alternátorem, že to auto málo dobíjelo, takže ty stěrače šly takovým šnečím tempem. Takže jsem rád, že jsme to dotáhli do cíle, protože těch dešťových přehání proběhlo asi 3 celkově za tu RZ-tu a zhruba 10 km před cílem se nám vylomilo levý zadní kolo trošku, protože tam něco naprasklo, prasknul tam nějaký šroub vzadu na rameni, takže jsem nejdřív myslel, že máme defekt, ale pak se ukázalo, že tam je něco špatně na tom levém zadním kole, ale dotáhli jsme to do cíle. Šestá etapa byla nádherná. Začalo to teda v Nairobi, což ten přejezd ráno byl takový náročný, ale jinak to bylo úžasný. První byla teda hodně těžká, takže mě byly fakt jako ruce hodně rozbitá, hodně moc. A potom druhou zrušili, bohužel, ale ta třetí, ta byla úžasná. Byly tam takový dlouhý rovinky, nádherný přírodě. Jediný problém byl, že tam byly jakový dvě velký mud holes, velký bahnitý díry a tu jednu, pokaždý my jsme to šli za nějakým autem, který tam zapadlo vždycky. Takže jsme čekali, až oni jakoby je vytáhnou a vždycky se nám podařilo projet jenom jednou, nás teda taky museli tahat, jo. No jo, ale jako úplně lehonce, takže vlastně malinko nás jako rozšoupli a jeli jsme dál. A bylo to teda úžasné. No, pak jsme tady projížděli vlastně do servisu a to přes Ambrosely park a viděli jsme nádherný zvířata, fakt jako slony, antilopy, buvoly, opice, prostě plave nějaký úžasný. Chytil nás i déšť, ale naštěstí to bylo dobrý a těšíme se už jenom 3 dny do konce. My jsme se na startu druhé poloviny závodu domluvili s Honzou, že pojedeme trošičku mírnější tempo, abychom tomu autu ulevili, protože chceme dojet do cíle, pokud ten motor vydrží, máme velký handicap ve výkonu, takže stejně na nějaký celkový výsledek a s tou odstoupenou vložkou, s tou penalizací už to není. Dneska jednu vložku zrušili kvůli rozvoděný řece, tu prostřední. Na první jsme jeli v zásadě bez problému, trošku volnější tempo a na té poslední dnešní jsme měli problém v bahně, protože jsme přijeli do úseku, kde bylo normálně bahení lázně. My bychom to bývali projeli, ale diváci a pořadatelé nám tam ukazovali, že jsou tam dvě auta zaseklí a já bych do nich býval naboural, protože ta stopa prostě táhla k těm místům, kde byly tyhle ty dvě auta, takže se nedalo nic dělat, musel jsem odlevit plyn a zůstali jsme tam vyset taky. Pořadatel tam měl připravený, jak oni říkají, prostě mud truck, ale nejdřív vytáhli samozřejmě ty, kteří tam přijeli před náma, takže jsme tam nechali, já nevím co, 7-8 minut. A jinak jsme tam udělali defekt, protože zase nějaký fanoušek v úvozovkách, který asi nemá závody rád, tak nám tam naskládal kameny do cesty, které byly za zatáčkou, nebyly vidět. A my jsme do nich vletěli, máme trošku rozhozenou geometrii, a prorazili jsme zadní kolo. Teď vidíte, že tady prší, to je ten africký déšť, je to opravdu jako disaster, protože tohle to pak dělá ty bahnitý úseky a je to zážitek teda obrovský, ale jsme tady a kluci můžou na autě dělat a zítra budeme pokračovat. Tím, že máme za sebou první polovinu, to znamená, že ještě jedna celá polovina je před náma a nebude o nic jednodušší než ta první, akorát možná pro nás Honzou máme trochu víc zkušeností tady se zdejšíma povrchama a se zdejšíma podmínkama, tak věřím, že to dotáhneme, ale všichni, včetně celého týmu mechaniků, si tady saháme až na dno, protože stáváme v 5 ráno a chodíme spát někdy po půlnoci, takže je to velmi náročné a mám radost, že nás sledujete takhle na dálku.